Takže čau, já jsem Šemi a vítám vás u nového videa. A tohle video bude o tom, jak funguje školní systém tady v Americe. Tady v tom videu se hlavně budeme zajímat o high school, o střední školu vlastně, na který tady já studuju. Ale ze začátku vám ještě takhle vysvětlím, jak to tady vlastně je rozdělený na ty věkový, nebo jak tady jsou vlastně rozdělený ty školy podle věku a tak, jak to jde všechno postupně. Takže úplně na začátku máte elementary school, kterou je vlastně součástí i kindergarten, což je vlastně jakoby taková školka, ale je to vlastně jenom na jeden rok, když chcete chodit do školky díl, tak jsou to vlastně potom soukromí školky, myslím. Tady v tom se úplně přesně nevyznám, takže to máte vlastně první tohle a je to vlastně od 1. do 5. ročníku, takže jako první část naší základky v Čechách. Potom vlastně následuje middle school, což je od 6. do 8. ročníku, oni to teda nemají do 9, mají to jenom do 8. A potom to je jejich high school, jakoby naše střední škola v Čechách, tak to mají od 9 do 12. ročníku, jakoby. Takže je to ta jejich střední škola je posunutá o rok a musí vlastně jakoby maturovat o rok dřív než v Čechách. Vlastně teda i proto, tady ty moje spolužáci tady v Americe už jakoby maturujou tenhle rok, ale já budu v Čechách maturovat až za rok, když teda udělám všechny srovnávačky a tak. A potom po tady tý vlastně high school, je tady ještě college, což je jakoby vejška u nás v Čechách. A tady je to vlastně tak, že můžete jít buď na 2 roky někam studovat a potom můžete přejít na nějakou jinou školu, anebo můžete jít rovnou na tu jednu školu a studovat tam celý 4 roky. Někteří lidi vlastně to dělají tak, že studují první ty 2 roky a pak někam přejdou, protože je to levnější, když vlastně tady, když bych chtěl třeba jít tady z té střední školy někam na vejšku, tak můžu jít na ty 2 roky první úplně zadarmo tady na jedné škole, která je tady blízko, a potom můžu vlastně přejít někam na ty nejvýš postavené univerzity. Nejsou tady v tom úplně všechny, ale vlastně na skoro všechny univerzity tady v Americe můžu přejít tady tady z té školy, za kterou nemusím platit skoro nic. Což se docela vyplatí, protože za tu jejich college tady platí v průměru třeba 30 000 dolarů ročně, někdy i 50 000 dolarů ročně, když nemáte nějaký stipendia nebo tak, takže to je celkem hodně peněz, takže bych řekl, že se vyplatí první na ty 2 roky a pak někam dál. Potom vlastně teda asi největší rozdíl, co tady mají na těch školách, podle mě je to jenom na tý high school a college, že si vlastně vybíráte svoje předměty, které chcete studovat. V Čechách to je všechno tak, že studují všichni, každý ročník studujete stejný předměty. Můžete si vlastně maximálně vybrat, že jestli chcete studovat tenhle jazyk nebo další jazyk nebo nějaký úplně minimum předmětu, ale všichni musí studovat matiku, angličtinu a tak. Za ty 4 roky musí splnit nějaký kredity, aby vlastně mohli odmaturovat. Tady vám když tak dám takovou tabulku, co za kredity oni musí splnit. Vlastně půl rok je za 5 kreditů, takže rok za 10. Takže to vlastně můžete sami poskládat, co chcete mít, jaký je rok. A vlastně to vychází tak, že když každý rok si zvolíte 6 tříd, tak potom poslední rok stačí mít jenom 4 třídy a můžete vlastně odmaturovat. Takže potom můžou chodit každý den domů ve 12, což je celkem hustý. A potom musí splnit jenom takový základní testy z angličtiny, z matiky a myslím, že nějaký všeobecný předmět tam je potom taky. Ale některý lidi tady ten test napíšou už ten jejich 2. ročník, takže vlastně už v podstatě potom vědí, že odmaturovali na high school tady, což je celkem dobrý se potom nestresovat z toho. A vlastně skoro všichni tady odmaturujou, takže je to jiný systém než v Čechách. A protože tady všichni nějak tak odmaturujou teda, i podle mě já bych tady odmaturoval, když bych chtěl, a teoreticky už bych se nemusel vracet do Čech do školy a mohl bych jít potom někam na vejšku rovnou odsud, což nevím, jestli chci, protože řekl bych, že je dobrý mít ještě o rok navíc se vlastně rozhodnout, kam bych šel na vejšku nebo co budu vlastně v mém životě dál dělat. Tak se tady vlastně rozděluje na ty studenty, kteří potom jdou dál někam studovat, a nebo vlastně už ukončují jejich studium a jdou někam pracovat do práce nebo tak. Takže vlastně v Čechách, když někdo skončí postřední a udělá maturitu, tak furt má nějakou šanci, že najde nějakou dobrou práci, protože ne úplně všichni v Čechách udělají maturitu. A tady jak vlastně všichni odmaturujou, tak se to potom rozděluje na ty lidi, kteří jdou někam na školu, ještě dál na univerzitu, anebo už skončují jejich studium a jdou někam dál pracovat. A úplně nejlehčí, jak se dostat na nějakou univerzitu vlastně jak někde studovat, je pro ně, že jsou dobrý v nějakém tom sportu a můžou potom dostat stipendium na nějaký té škole, která jim vlastně zaplatí klidně celý ty 4 roky studia tam. Řekl bych, že takhle s těma sportama je to tady jednodušší se nějak prosadit než v Čechách třeba, že jak jsou tady vlastně na té škole, tak i třeba tady s tou školou, s kterou tady jsem já, tak tady jezdí na nějaký turnaje prostě
po celých Spojených státech, takže je to úplně něco jiného než vlastně v Čechách. U nás na škole třeba nemáme vůbec žádný sporty, takže to je celkem velký rozdíl tady od amerických škol. Takže když se vlastně vybere někdo z nějaký té školy přes ty sporty, tak ušetří úplně desítky tisíc dolarů za všechny ty 4 roky, což je celkem hodně peněz. Potom si jich může ještě někdo všimnout na té univerzitě a můžou jít potom hrát někam profesionálně. Takže s těma sportama to tady mají fakt o dost lehčí než v Čechách. Třeba já tady mám jednu kamarádku, která tady hraje vlastně volejbal a vybrali si ji na univerzitě ve Washingtonu DC. Nevím, jestli to má úplně zadarmo, ale už má jasný, že bude vlastně studovat tam a nemusí se teď nějak stresovat, jestli ji vůbec přijmou někam na školu a jak to bude vlastně dál s jejím životem. Ty lidi, kteří vlastně tady nedělají žádný sporty nebo si je žádná škola nevybere, tak musí splnit, vlastně všichni lidi tady musí napsat testy, které se jmenují SAT a ACT, které vám vlastně ukazují, jak chytrý jste, v čem jste lepší, v čem jste horší. Je tam vlastně angličtina, matika a potom nějaký všeobecný přehled, takže vám to vlastně ukáže, v čem jste dobrý a musíte mít nějaký skóre, abyste se dostali na nějaký vyšší univerzity, anebo když chcete studovat někde níž, tak nemusíte mít zas tak velký skóre. Ještě tady vlastně můžou psát nějaký testy navíc, které jim zvyšou jakoby procenta toho, že dostanou nějaký stipendium někde, že nevím, když jsou třeba chytřejší, tak si můžou napsat nějaký, když jsou třeba chytrý v matice, tak si můžou napsat nějaký testy matematický a potom nějaká škola může vidět, že jsou dobrý v matice, tak jim zaplatí stipendium u nich na škole třeba, nevím, 20% jejich školního, což je celkem dobrý si brát nějaký takovýhle testy. A ještě tady vlastně si můžou brát jakoby těžší třídy na té škole a když nima projdou a udělají jakoby testy závěreční z toho, tak vlastně jde vidět, že jsou taky chytřejší a můžou mít nějaký navíc kredity do těch škol a můžou dostat to zase lepší stipendium vlastně nebo tak. Takže když jste chytrej, tak si tady vlastně berete co nejvíc testů, abyste to měli co nejlevnější a dostali se co na nejlepší školu. Ještě je vlastně velký rozdíl, že tady na škole mají často nějaký předměty jenom úplně v podstatě pro srandu. Naučíte se tam nějaký věci do života, ale není to nic jako u nás na škole v Čechách, kde máte prostě matiku, angličtinu a tady ty základní předměty. Tady mají prostě třeba zahrádkářství a takovýhle nějaký věci navíc. Třeba tady mají robotiku, na kterou chodím já, to v Čechách nic takového nemáme. A potom třeba známkování je tady úplně jinak. Tady vlastně nemají jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku, ale mají tady Ačko, Bčko, Cčko, Dčko a Fko. A prochází jenom Ačko, Bčko a Cčko, prochází jakoby, to znamená, že jste prošli tou třídou, když máte závěrečný skóre jedno tady z těch tří známek jakoby. Když máte Dčko nebo Fko, tak jste neprošli tou třídou. A potom se to ještě rozděluje na A+, A-, B+, B-, takže vlastně je docela hodně rozdíl těch známek. A celý se to rozdíluje jakoby na procenta v té třídě, takže když máte třeba, může to být v každý třídě jinak ještě, ale když máte třeba, nevím, od 100% do 98 třeba, tak máte A+, od 98 do 93, tak máte Ačko, od 93 do 88, tak máte A-, a takhle to jde postupně dolů a většinou Dčko dolů máte třeba od 68%, což je docela vysoký číslo, takže vlastně, když máte ze všech testů 50%, tak jste úplně faili vlastně stejně všechno a je to úplně k ničemu, že jste se naučili jenom půlku. Velký rozdíl je, že tady vlastně dostávají, i tady na té střední škole dostávají spoustu úkolů, takže vlastně třeba z matiky každý den máme nějaký úkol, za který dostáváme navíc kredity, takže teoreticky vy ho nemusíte dělat, ale už vám to nějak tak zhorší tu známku. A ty úkoly jsou, myslím, třeba 20% vaší známky, takže když se neděláte, tak vám to docela výrazně zhorší tu známku. Za ten úkol vlastně vždycky dostanem buď teda 100%, 0%, anebo když ho přinesem ještě pozdě, tak dostanem 50% z toho celkového kreditu. Takže je dobrý, i když ho někdo nepřinese, tak je dobrý, si ho doplním, že furt za to máte 50% a nezhorší vám to až tolik známku. A asi poslední velký rozdíl je, že skoro ve všech předmětech děláme vhodně nějakou práci, třeba na papírech nebo tak, kterou vlastně odevzdáváme a dostáváme za to nějaký kredit. Takže když chybíte, tak si to musíte všechno potom doplnit, jinak za to máte, tady se mu říká zeros, vlastně jakoby 0%, 0 kreditu a můžete si je kdykoliv doplnit. Takže když jste chyběli, máte to omluvený, že jste byli třeba nemocní nebo tak, tak si to můžete kdykoliv doplnit a máte za to furt ten plný kredit. A když to nedoplníte, tak máte prostě nulu z té podstatě jedné hodiny. A takhle, když se vám to všechno nasčítá, tak i za to, když byste měli napsaný všechny testy a měli byste z nich 100%
ale neměli byste odevzdaný tady ty věci z těch hodin, tak vlastně můžete failnout celou tu třídu, protože se tam prostě nechodili. Což je v Čechách podle mě jiný. Řekl bych, že se vlastně učíme furt něco novýho o těch hodinách, ale neděláme tolik nějaký práce, takže vlastně napíšeme potom nějaký testy a teoreticky tam stačí být jenom na ty testy, ale tady vlastně musíte chodit na všechny ty hodiny. Hodně velký rozdíl je, že tady hodně lidí vůbec nechce chybět a i když jsou třeba nějak tak nemocní, tak radši jdou do školy, než aby zůstali doma, že se jim nechce potom dodělávat vlastně všechno, co by tady chyběli ve škole. Tak jo, a tohle už bude pro tohle video všechno. Když byste měli nějaký další otázky, jak to tady funguje, třeba americká high school, tak mi to napište dolů do komentáře. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zase čau.